je taky takováhle. A jo, že ta... Vlastně, lužná. Tam taky hluzní, že? Jo, tam je, že jo? Tam je lužní točna, no. Tam je velká expozice, no, v té lužní. Lopatu, no. Taky jsem ládoval, když táta ještě jezdil, tak jsem mě tam tahal. Pak začali dělat šneky, tak už to bylo dobrý. Marečku, podejte mi pero. Ten je tam, bude, tak co bude, se tam točí. Jo. Čím, abyste se na počítači pak na to mohli dívat. Možná to nikomu. To je dobře, no, protože my máme nejhezčí párovky, bych řekl. Ani ty Angličani nemají takový. Zry Scotty a tohle, tak byly velký mašiny pěkný, ale prostě.